On stále někde běží po šutrech. Tamhle ho vidím. Vidíš ho? Jo, tamhle jak je to. Hopla. Ty pláže teďko. Hopla, ano, teď jsem běhl na pláž písečnou. Jo. Jo, vidím ho. Vidím ho. Víš, běží. Ty vole, na max, ty vole, jako. Nepovedi mě to, rychleji sem běžíš. Ty kokos. Ale mám být vytištěnej z 3D tiskárny autovolking aspoň. Splna si můžu využít kafíč. No, vidíš to. No, 41. To mi staré, vole, hromada věcí tyčí tam zůstala. 41 minut, chlapci. No jedno auto bylo úplně plný, no. No. No, to ještě si myslím, že pohodě stihneš. Ale co s tím ani nevím, jo, to určitě jo. Ty budeš dneska... Teď jsem zapl stream. Co klidně mezi tím můžeš kouknout na Twitch. Ketár. Ty vole. A nejčerfil, ty vole. No konečně, že si včera zkubit ty vole nějaký video, aspoň vydal. A šváb. On mu to vyspr... Jo, vyspr mu to nakázal, Josef. No to protože už taky mu říkal, že mu tam běží, jo, ne, to bylo vlastně úplně nahlas, prej, běží ti odpočet, tady máš to zaprat, on koukal jakoby na odpočet záznamů, poslední ten, vole, poslední stream, co byl, že jo, tak tam běží na té úvodní stránce. Je tam, svítí tam, že seš offline a běží tam ten highlight na poslední video, ty vole, a jako, a Josef, streamuješ, ne? Streamuješ, ty vole, běží ti odpočet. Kurva, ty vole, cože? Tak jsem zjistil, že nemám puštěný Twitch Studio. A ty máš zaplý Twitch Studio a Streamlabs dohromady? Ne, já nemám Streamlabs. Aha. Já jedu jenom Twitch Studio a jen co do streamu, tak to exportnu na YouTube a vůbec to neřeším jako nějak. Tak hele, já už jsem v zatáčce tady u toho, u silnice. Tak pověš po hlavní, jako je doprovázená. Pojď mi. Ještě tady jsou dva, to má pravo tady ve Monchete. Ty pičo, Monchete, tady ještě víc. Vidím další tři, a jeden je na silnici. Jo, tam někdo střílí. Ten už jde po mně, beru ho. Tři, nazdar. Jo, a sežer toho švába, ty vole. Tak počkej, Twitch, teda... Jestli můžeš sundej toho na silnici, až on má čistou cestu, já se postarám o ty tady nahoře. Krása. Twitch. To je pěkný fake, jako s tím zásobníkem, bole. Twitch. Pak se rozplac. Pak jsou na kopci, jo, tak poběž podél svodí, jo. Jo, koukám tamhle. Šupak, ty dva, ještě dvě, tři. Rol. Musíme se vrátit jakoby zpátky a poběžně po tý highway. Roky do prdele. A nebo se podívej na můj, já taky streamuju. Počkej, hele, stůj. Invite to squad. Tak. Roketarn jedno vysílání. Počkej, jak to mám akceptovat, ty vole? Podívej s tabulátoru squad. Tabulátor squad, jo tady, jasně. Nahodím veškerý ty ranky. Teď můžeš taky nemajcovat. Tak, a jdem zpátky. Půjdeme zpátky a pak tou, co to přímo zkoseně, ta dlouhá žlutá táhne dolů. Už se nám nějak mračí, ty vole. Ne, že jsem snad teří plechovku. Tak se mi to nějak seká. Co se ti seká? Ten Twitch. No, vlastně z toho ješ, no, si to budeš trošku asi omezovat. No, no. Tak. A to prcám teďka. O, děkuji, děkuji. Nádhera. Krátkou verzi. Ještě jednoho švába. Můžu ti k tomu dát tři nápoje. No. O, tak lepší než drátem do voka, vole, víš jak. No,
si vitamíneček. Co to takový vitamíneček? Takže jsi byl tak dlouho v práci? Víte si vitamíneček? O, prosím tě. Jsem tam toho, že jo, jsem tam sám. Že jsem dodělával prostě věci. Jo. Tak. A něco k jídlu někdo? Já mám hlad. Hledík. Tak, naládováno. Už mám akorát snickersku, plátkový sýr a MRčko. To mi budou stačit tři plátky v bohatě. No já mám zatím jako statusy dobrý, ale žaludek mám prázdný. Já jsem se od včerejška živil červama. To je paráda. Čekej, co to tam mám? Wasteback a ten je v prdeli, ten nejde zašít už. Ne, nejde. Já věděl, že mám stavit tu základnu a postavit si bednu a naházet si lidi. No. Priorita bude základna teď. Ale já se zobnu trošku tý dýně. Jo, to ber. Teď to naplním. Mám nějaký špinavý spodky, ale... Chceš mejdlo? Mám. Tam musíš mít i mejdlo na oblečení, jo? No. Aby si zoomil. Ty krov. Takže lepší mechanika než Daisy? No tak jako určitě to mají vymakaný podstatně víc, jo? To jako... Koukáš na Twitch teďko? To se jim musí nechat, že... Tak, hele, tady máš zpátky dýni. Ty krávo, tady mám aktualizaci, ty pičo. Hehe. PS 9, 12, ty pič. Já mimo, to jestli to je nebojoval. Jenom 30 giga, vole, na Sea of Thieves. Aha. Čváp, výborně. Kdy proběhnout vesničku. Já mám autovolky, tady. Ty vole, ale jako řekl bych, že jim trošičku prostě ty interakce některý váznou. Že prostě zmáčkneš to F-ko a neděje se nic, tyve, předtím to bylo svižný jako prase, ty vole. Ale pozor, ten server je úplně plný. Jo, no. Tak to je možný, že to je taky, taky tím, no. Tak kluci říkali, že je na 30 slotů, ale úplně narvaný. No a ono hlavně jsi vemeš. A furt se na to maká, furt je to prostě alfa. Jo, ona říká vůbec nic. A kurva. Ty pičo, au. Prosím. Já budu dělat návnadu. Teďka zvláště se snažil otestovat to auto, což jim moc nevychází, rozmrdalo to hodně mechanik. Ale odebrali všechny ostatní, takže si myslím, že chtějí udělat tadyhle tu stejnou mechaniku u těch aut. Což je jedině dobře, a pak prostě doladit zase všechny ty mechaniky, co prostě tekom blbno. Oni můžou v klidu pracovat na těch autech, plus budou tekom celou dobu dostat aspoň odezvu od lidí. No, zatím je to pěkně na hovno teda. No, to neříkám nic. A jak mi neříkaj, já jsem se žral dvě plechovky, ty vole, špaget s masovýma koulema. Mám 40% žaludku, vole. Já to chci. Dobře, jo. Tak někde bude webočka dole. Myslím, že jste možná naproti ta cesta. Zemole si dostal to? Golfa ty zatáčky, nebo?
Tady to úplně stříhněte rovnou doleva už. Moje to stamina jede dolů. Golf tam je? Co? Tam je dostal. Co to bylo? Jsem já. Jaký pazvuky, vole. Na chvíli lehnou, on je úplně nějaké mrtvý. To úplně nedává, jako ty vody běhy. No dobře, no. Sorry, kluci. Dává tady žrádlo, ty vole. Nepotřebuješ za... vyléčit? Ne, bolí akorát břicho. Jo, takhle. Pozor, on ti bude... A přitom mi to píše, že mám prázdný žaludek. No jasně, pokud ti žrádlo padne pod 50%, tak ono to ukazuje jako bolesti břicha, ale. Aha, krásný. No, a mám 30, vlastně. Já mám 0. Počkej, vlastně, já mám tady. Aha. 2, 4. Jak běží rychlost to vědí? Si on ty vlastně posledně sežral nějaký houby. Ne, jo. Začalo to, já nevím, asi po půl hodině, víš co? Po půl hodině prostě bolesti to, bolesti břicha, teď najednou rozmazaný vidění, nebo vidění dvojku. Dezorientace, bolesti hlavy, teploty, ty vole, no, skapal jsem na otravu. Aha. No dneska, ty vole, to si musím pak podívat na ten záznam, já jsem měl snad 12 infekcí, normálně umíral jsem pomalu na ty infekce všechny. No, mně včera to bylo tuším ta předposlední smrt, tak vlastně já jsem skončil na 1% života. A s tím, že to vypadalo všechno dobře, že už to bude stoupat. A ty vole, najednou rup, ty vole, naběhla tam ta infekce. A prostě sundala mě, no. No, to dneska taky hrůzí. Ne, asi jsem se, měl jsem několik typ dolů, jdem doleva, na ně kašle, šetřím munici. No dneska jsem krvácel jak hovado, jako jen tak jsem myslel, že to přežiju, zalezl jsem do baráku, obvazoval jsem se, poslední obvazování C2, měl jsem 98% v obvazování a najednou jsem prostě umřel, že jsem měl 1% života. A nic je v pravý straně, no? Jedna jediná vteřina a byl bych v cajku. A jenom z toho není ale nevím, kam nebude vůbec. Od týhle z tý žlutý, co všechno takhle kříží až do té A3 doprostřed. Po tý hlavní musíme jít. Jo. Nevím, jestli teda jde dobře, mám v téhle mapě, jak je daleko špatnou orientaci. No, jakoby jdeme asi po tý žlutý, nebo podél žlutý, teď jsme na poli, takže... Vlastně po tý žlutý, co nám jde do B3, že jo, a potom... Já tak nechcem. No, ty jsi říkal, že chcem do A3. No, ale jakoby přes A4, jak je ta dlouhá jo, cesta. Aha, no tak to jdeme asi úplně na piču teda v tom případě, si myslím. Takže jsme měli jít předtím dobře teda, jo, jak tam stál ten na silnici. Takže jdu zpátky. No, já jdu zpátky, tady to strhneme jenom takhle to, víc doprava. No, tady jsou zombíci. A, já jsem se jim vyhnul. Ty to budeš horem doprava a to bude spodem. No. To bude zpátky a tady. Ty piče, že tam je. No, proč myslíš, že jsem šel vejš? Napravo jsou 3, nalevo jsou 2. No a obejdem je zprava jakoby. Že bychom je vzali takhle. To spíš bych šel... Tady jsou taky 3, 4. No. 4 a napravo jsou 3. Tak musíme jít nahoru za ním a obejít to úplně vrchem. Jako on. To je nejjednodušší. No, já se tady vlastně s sebou plácnu. Budu se chvilku vydejchávat a zkusím si narychlit cígo.
Vykoukal jsi, dokdy platí ta sleva na to sám? Ne, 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 vůbec. Na Steamu nebo kde? Ano. Počkej, podívám se. Skam, skam. Ale platí to do 6. prosince. A, se dobrý. Ale je nominovaná na hra roku, ty vole. Ona je v úplně takovém raném předběžném přístupu a už má tak brutální potenciál, co ani DayZ teď nemá za celou dobu. Tady. Ať už jenom ohledně toho nastavení té postavy, že tam máš čtyři stromy, myslím. A já jsem našel meloun, ty vole. No. Pojď sem, ty vole, jde to žrát, ty vole, jde to žrát, nejde to žrát, ty vole, já nemám, počkej, stůj, interakce, kurva. A jestli máš ten celý, tak se žere hrozně dlouho. Tady ještě jeden, a ještě tamhle jeden. Ježišmarja, proč ho házíš na zem, ty blbečku? Beru. Nechci šupen. Kolik zabírá v inventáři takový meloun? Všechny byly prázdné. Cože? Že byly prázdné. Ty melouny, jo? Jo. Vole, já mám meloun, který měl 10 z 10. A já vidím golfa. Ale buď dobrý a řekni, že máš motor, vole, a jeden. Ty vole to. Vzhledem k tomu, že má hodně dveří, tak věřím tomu, že nebude mít motor. To ještě jako se spavnou auta bez motoru, jo? Jo! I alternátor, teďkonc tady i olej, brzdová kapalina. Aha, to bezva. Tak za to včerejší brouzdání po těch věstnicích a městech, tak jsem vlastně nenašel vůbec žádný díl. Jeden! A to není náš, co? Ne, nenasedej hlavně. Úplně inventory, to něčí je. No. Je tam kandiák. No je tam kandiák, ale jeden. Je zamčený, není. No, tak jako... Není. On... Ty vole, a on mi teďka ten melon vyhodí na zem, co? Ten zmrt. Jo. Dej ho do auta. Dám ho do auta. Ty krávo, tak na to, takhle velký místo nemám. Oh, kurva. Ono to nevrzí, dělej. Počkej, dělej, nastup, ty vole. Jeden, než si to někdo všimne z druhého. Ježíš, ale to je pomalá svině, ty vole, tenhle ten Mexičan. Naučte se nějak pískat stejnou písničku nenápadnou a zdrhala. Ty králo. Za dnešek tři auta. Já teď koukám, on je ještě upravovaný, jo. Jak upravovaný? A jo, zadní nárazník má tu měnej. Ty piče, to někdo bude nasraný. No, tak to někdo bude ale hlapa nasraný. Koukám, má i celý světla, jo. Vy si, chlapci, jednáte o baníček, nebo co? Co? No, abyste nedostali ban, vole, že bylo to auto zamčený? Nebylo. Když auto odemčený, tak to není proti pravidlům. Prostřed silnice jsme našli auto, vole, jako... Věc druhá je, že do teď, co byl ten hotfix, tak do té doby zámky mizely. Ne, to je doba v klidu. Jo. To vypadá, že driftuješ zatáčce, ty vole. Tak to vypadá, že kosíš strop. Zpomalé. Mapa, jo, jedeš dobře, jedeš dobře. Vlastně až na další velký křižovatce pojedeme doprava. Aby jsme se dostali do toho městečka, kde je ten most přes tu... mezi těma ostrovama. Ještě 26 minut. Hlavně v té lokaci B03 byla kapota, ale to už asi zmizelo. Tam byla ta vytuněná samozřejmě. Tak tohle je fakt mega house. Najdeme jedno auto, pak najdeme druhý, přijdeme o dvě a během chviličky najdeme třetí. Ještě upravený. Ještě upravený. A on tam nechápu, proč
jak do DayZka, tak je tady do toho dávají ty vole golfy. Že? A všechno si, že se to jmenuje Vol. No. Myslím, že tam je psaný Vol. Volkswagen. Volkswagen. To má jedu, tady bude odbočovat někde. Já tady zatáčím. Vlastně je to pohlavní. No třeba, jak jsme znali z Kuby ten driving skill, jak to chcípalo a všechno, tak no. Tady za celou dobu mi to neudělal ani jednou a toho mám v základu někde. Aha. Jsem taky na basicu. No, on je na basicu a za celou dobu mu to je úplně dokonalé, jak mě teď. Takže to vypadá, že v tomhle updateu se spojili s Bohemkou, jo, a jedou podle jejich standardního update skillu, vole, jakože dojebeme všechno, co fungovalo. Já si myslím, že teď se jakoby soustředili na auta s tím, že chtěli zkoušet tadyhle z toho a teď se jakoby podle toho pro sebou postupovat. Nevím, jak k tomu, jakoby. Jako ty lagy, to lutění, věřím tomu, že tady, když je tady hodně lidí, že předtím, když jsem hrál během dne, tak to bylo úplně parádní všechno. Ale teďkon k večeru se to fakt jako rapidně zhoršilo. A já nevím, jestli to auto se zobrazuje mně takhle divoce, jako prostě nevím, co by mi jako nemělo stíhat, jo, protože když to vemu, tak Steam jede, nemá dimičku. Jede na plný výkon, bez nějakých zpomalení. A hra se mi neseká nějak. Ale potom, jestli to potkáme ještě červený nákladák, tak mi v něho zůstal. Červený nákladák? Jo, s tím ramenem, protože oni tam většinou jsou hou. Tam je většinou právě to, sekery a takovýhle věci. Za co dobu jsem tady nepostřil žádný červený nákladák. Já jsme minuli hned na... Jsem si jakonc tak nějak na to vzpomněl, ale není se rád už. No, oni většinou právě bývají u toho, ne? Na nádraží, na letišti. A dám ti trošku orientační body. Tady je ten most, ke kterému by se dostaneš dál. Tady někde by měla být, jo, tady je odbočka. Ta vede k militárce. Tak tam bychom se mohli ale podívat. No, ale... Ne, to není ono ještě vlastně, myslím. Myslím si, že na militárku bez dostatku nábojů... Ne, to není ono ještě. ...smysl chodit. No, no, tam to bolí hodně. Takhle ty jsou těžší trošku, než ty, co jsme byli tam. Já mám 4 zásobníky do berety plný, 5. To je vysloveně jakoby bunkr. Podzemí. No, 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 to je ten komplex. Ty vole, já jsem byl vzadu, kde to bylo? D3? Tady se spavnuje motorka, ale ty se jako nespavnujou. Tak jsem tam byl jenom s tím, s železným oštěpem a... To je na pohodu. Nic, pánové, když tak zítra dáme skam. Dobro. Já to zatím nechám běžet. To mají za 15 minut zpátky. Já si. Tady je benzínka s boukačem. Spavnuje se tady často auto. Ještě 25 minut, vole. No hele, uvidíš, budeme tady určitě nějakou dobu ještě. Určitě. Dobrá. Tady je odbočka na militárku, tady. Když jo. Tak ještě dojdu. Aha, hele, zatím dobro, čus. Dobro, hele, zatím čus. Zatím. Na zachovičku budem si říčet k nám bohu. Tam je nějaký přístav, ne? A tam je to, tam, tam jsou ocelovací nádrže. Je tam pár budov. Kam se čas vypadá. Tady kdyby se rovně, tak se dostaneš k traderovi. Ne, já jsem krou. No tady horší, že v tom autě byly sekery do prdele. Sekery, tollboxy, repérky. A ten box taky. Zbraně. Jo, brzdí. Jo, to je tejto. Ta solná pláň, nebo co to má být. Aha.
No, ať seš úplně v obraze. Teďkonc jakoby napravo za tou solnou plání je jeden soused, Denda. Nalevo tady tím směrem v tom malinkém zálivu je Ikar soused. Jsou jakoby jakoby spojenci. Ale každý má svůj sklad, že si každý jakoby staví svoje. A my stavíme tady. Jak jsou ty shootery před náma, ta pláň. Domeček na pláži. Krásný. Jo. A hustý západ tady. Ty král. Couvačky. No. Ne, dobře. Tak jsme v prdeli. A jsme v prdeli, ty vole. Ale dobrý, dali jsme domů aspoň. Aha. Podrž F-ko a zkus tlačit. Nabízí mi všechno možný, ale netlačit, vole. Charge battery, oil, fill full. Já nechci přesednout, přesedni. To nejde. A nervy stoupil. Protáčí se kola, vole. Door is blocked. To jsem dobře posral. Myslíš, že když bys zkusil nějaký, nevím, jdou z toho schodit dveře, tak jak se to řeší v DayZku, že? Musíš mít toolbox u sebe. Ne, toolbox, myslím, jo takhle, když jsi na dveře, musíš mít toolbox. Jo, na veškeré interakce takhle s autem, nám dávání, sundávání. Ale teď si to půjde jak... Si myslím, že... Kdybych měl být pryč, ne? Malej kandělák. No to auto vyvádí úplně stejně jak v tom DayZku, ty vole. Já jen rozmačkem. Slyším zvuky. Jsem venku. To vypadalo velice, velice divně. Když se nedostal na ten push, ono se jakoby zapře a tlačí. Hele, čum na frajera. Viděli jste někdy Rockyho? Ne, to byl Schwarzenegger. Počkej, já myslím, že to půjde, i když vemu druhý dveře, jako? Víc, že ale nevím. Vytlačil jsem trošku od toho akorát. Už teď to chcíplo, to je taky zajímavý. Asi jenom z jedné strany, ne? Jo, je to jenom od řidiče. Aha. Počkej, já vyzkouším tady vyhodit to poleno. Aha, jasně. To je hodně. Hodně. Když postavíme vlajku a základ, tak by si mohl stoupnout. Srovnat. To si nemyslím. Když ho dveře odpále jak nic, tak proč by nezáklad? No a co teď když nasedne? Nenasedne. Push. Mě nejde ani push. Dveře neuměn. Kurva, přestaň kopat do toho melounu, ty demente. Ale máme tady aspoň ten. Vem pozitivně, jak máme tady trezor, s kterým nikdo neodjede. Stačí se na zámek, ten se prý nedespavne. No, ty do toho, aby se nedespavnovalo celý auto. No, právě. Většinou se despavnovalo, když jsme do něj sedli, co čtu, tak taky lidi, když jeli, nebo tak. Ale, jo, počkej. Kdybychom postavili bejsku na tom ostrůvku, to asi ne, co? To je blbost. Proč ne? Jako jde to, ale ten most nepostavím asi. No, ale hlavně tam plavat, jako to je... No. To je jediný člunem, proto jsem pro něj chtěl dojet do piči, proč jsem to auto zasek. No,
Tohle je náš plácek. Tak, když se nepodaří odseknout auto, tak musíme dojet pro ten člun. Jedno, přesední si. Dvě, pachárači. A to je prostě v textuře tady vzadu, no, jako já... Když tamhle kolega si uplivává. A tak, jo, drubátku. Si vyjel z toho auta až na střechu. Tak jedině adminovi napsat, jestli by byl tak hodnej. Popostrčil nám ho. A proč mám červený břicho, ty vole, potřebuju srát nebo co? Ne, chcát, vlastně. No, co já jsem se vychcál a stejně mi to nepomohlo, vole. Tu. Já jsem koukal, tak jako na vlejku potřebuješ tolkit. 50 na 10 skriptů. 10krát dokonce. Dvakrát hřebíky, anebo šrouby. Napíši rovnou obom. 10 hadrů a 10 metal skrap. Ale máme tady návštěvníka. Já tě viděl. Čau, Zdenda. Jo. Tohle je Havkernovi a Skubě tamhle dole u vody. Akorát jsem zasekl auto. Já koukám, no. To je debilní a nejde jako to pušnout, jo? Nejde, klidně to zkusit, to budeš to zkusit, to budeš to zkusit. Jo. Aho, jsou tady podíval po budovách. Ty stejně, najdu akorát tak jsou nic jiného. Ale nachází se tam docela metal scrap a tyhle ty věci. Když chybělo, tak jsem zaběhl tam a vždycky jsem něco objevil, takže... No tak ty stejně budeme potřebovat na vlejku, no. No, budeme potřebovat mraky. Šiba si píše, že to nejde. Vidíme, jestli se vyjádří hlavní. Nemůže nic, ale já jsem si brlognout. Jo, jsem tady zasteklej. Pěkně. No, pěkně. Tak jo, tak já se brlognu. To má vůbec dobrá ta sůl. Hele, nevím. Když jsme to na nic nepoužil. Možná tak asi jen na vaření, ne? Láska. Jsme ani nevařili, když to tak vemu. No, jednou jsem to zkoušel, bylo to nějaký jedno. Nebo spíš jsem nevěděl pořádně. A kde musíš stát, aby ti to dalo tu interakci na push? By měl být... Já můžu dát help push? Že můžeš dát? Help, push. No ale já... Help, vole, Zdenda se gličnul do mě. V prdeli, dobrý. Ale já nemám žádnou interakci.
Koukej normálně jakoby na sedačku a drž F. Musíš ho držet. Já když dám push, tak jo, mi to normálně to, ne, tak se tak... takhle o toho opřu, ty vole, a víc to neudělá, ty vole. Vole, člověk to musí vytlačit, ty vole, neříkej. Doris blocket, no. Tak mě to píše, že tady jsou blokované dveře. Počkej, já zkusím to z toho. No, teď jsem mluvili taky, ne? To na dveřích. Ne, no a jediný, co mi to dává za interakci, je help push. A vlast... Fatal error. Dobrý. I na těch dveřích u řidiče mi to dalo, že help push. A... Teď jsem... No jasně. Teď jsem v prdeli, vole, jsem zaseklý ve dveřích. A když to vyskáčeš, tak dostaneš fatal error. No už ho mám, jasně. Ne pičovina, ty vole. Koukám, z Nintendo už to taky vzdal. No. Možná kdyby šli sundat ty dveře, aby to na té straně od toho řidiče nepičovalo, že jsou dveře blokovaný. By to třeba ve dvou nějak šlo, no, ale... Byl bez toho kitu. Jedině, že by z Denda měl ten kit na to sundání těch dveří. Enter. Ono se jakon z autopo poskočilo trošku. Tak chvilku vydrž, já se teďka připojuju. Tak jo. No já jsem mu chtěl, aby se pošoupil. Jo, a já jsem se bugnul pod vodou. No, ty jsi moc těžký a nedokážeš plavat, ne? To nevím. No, jsou tam bez toho kameny. Ty vole. Musíš po malému srázu nahoru. Ty vole, já tak jsem je furt, ty vole, jeblej v těch dveřích, ty vole. No ty vole, ty se utopíš tam. Já se utopím, já už mám červený plíce, já nemůžu ani vylíst. No, to jako tam jedině zkusit vy to, vyházet ze sebe věci, protože takhle jsem se utopil já. Třeba. Ale přijdeš o něj prostě. Tady jsou všude šutry, po něk se nedostaneš. No. No, ale jsem prdili taky. Ty vole, proč tam lezl? Ty jsi taky nafulenej, ty vole, jak hovado. Protože jsem se blbě otočil. Super, jo, tak já jsem zaseklý ve dveřích, tak jsem právě chtěl, abys vylez, vole, a zavřel je. Já se odpojím. Pak se zkusím připojit, ale vzhledem k tomu, že... Já jsem dead. Ty krávo, tak tohle? Tak tohle, ty vole. Tak ano. A jak jedu dolů rychle, hezky, teď jsem ještě hlouš. Jsem ukřižovaný, ty vole, na dveřích od golfa, ty vole, tak to je bomba. Víče, my jsme banda, ty vole. To jo. Ještě to vypadá, ano, ty vole, že mám v prdeli, ty vole, vražený vibrátor, ty vole, jak se mi klepou stehna. Já jsem se všichni víc pomocná. Už jdu životy dolů. 48, 40. No, dobrý, 30. Takže jo, no. 7, 6, mrtvej. Takže já to jsem. Ty píš to. Já jsem na B0. Dobrý, tak začneme jinou strategii. Asi. Tak tohle jsme posrali, takže do vody už nejdu. Tak mezi náma. Já jsem na D0 v PvP zóně, v zimě, takže rovnou můžu spadnout tady do té vody. Jo, tam jsem včera pobíhal taky, dvakrát mě to trpilo, třikrát. Ty vole, takový celý den mám kompletní výstroj, ty vole, všechno. Auto, ty vole, hromadu zbraní, vole, hromadu střeliva. Dvakrát vymetená militárka, ty vole, bez problémů. Hele, já jdu skočit za Zdendou na Discord k ním na chvilku,
A jestli tady ještě někde je poblíž, ať se zastaví a zavře ty dveře od toho golfa posranýho. Ať se odpojím, jo? Já jsem hnedka tady zpátky. Mhm. No tak tentokrát pro něj D1. 21. Nazdar, nazdar. No nazdar. No čau. Seš ještě někde poblíž nás? No jsem. Mohl by si prostě zase přijít zpátky k tomu golfu? Moh. Protože já jsem se za to zabugoval v autě. No. Jsem ukřižovaný na dveřích. No, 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 tam jsem byl taky. Potřebuju, až se odpojím, abys ty dveře od toho golfa zavřel. No já jsem tam byl taky tak zabugovaný, ale jak jsem se respavnul, tak jsem se odbugnul. Tak já už jsem se respavnul a jsem nic, zabugovaný jo. Zase ve dveřích, vole. Tak já už tam běžím. Dobře, děkuji. Tam běžím. Ale vydrž, ty vole, mi to dává teďka interakci, že enter. No. Ale nic to nedělá, ne. Nic to nedělá, vej. No, ty vole, to je, těma autama je problém, ty vole. To je na prd, ty vole. No. Je pocit, že se při té aktualizaci spojili s Bohemkou. No, nějak tak to vypadá, vej. No, kluci si asi poslali nějaký rady navzájem asi. No, to si poradili pěkně teda, kluci. Když jste byli někde tady, ne? U toho, jo, tady jsi. No, ne, když jak cukám nožičkama, vole, když mám v první zražený vibrátor, ty vole. Fatal error, ty jo, mi to napsalo teď. Ty vole, tak... To mi napsalo, když jsem se zabugoval a snažil jsem se z toho auta vyskákat, tak se mi to povedlo jo. Skoro. A no. pak mi to ta hra lehla. No, mě taky teď lehla. To šlo chvíli aplikace, tak se, tak okay. Se připoj, a až se připojíš, tak já no. Se odpojím a ty pak teprve zkusíš sáhnout na auto, až já už budu z toho pryč. No já jsem ani na něj nešáhl, já jsem běžel jo, asi tak 5 metrů vedle něj. A najednou se mi to seklo a fatal error. To bude nějaký špatně všechno. Ach, tak co? Načítá mi to, nebo to mi to nechce načítat, nebo co, nebo jak? To já se. Šup. Jo, teď teprve. Já se kvitnu úplně. Jakože úplně. A dám se naběhnout znova zcela. Uvidíme. No a kluci umřeli, člověče. Jo, oba? Jo, no, jeden spadl nebo vlezl do vody a jak byl těžký, tak se utopil. No to je jasný. A rokeťák, vole, ten se tam přichomejtnul a v plný polní, vole, spadl do vody nějak, blbě se otočil, vole, žuchnul tam a utopil se taky, ty vole. To je dobrý, no. Takže... Já jsem taky jednou tak, nebo víckrát jsem spadnul, ale... Naposledy jsem se utopil taky, že jo, ještě když jsme stavili bejsku, tuším tady, tak jsem se naposledy utopil takhle, protože jsem měl na sobě věci, pak jsem vymazal, dobrý, tak auto je v prdeli. Jo. Tak auto se despavnulo a já jsem tudíž odbugovaný, paráda. Tak já ti děkuji. Auto vidím. Já ne. Já jo. Normálně tady stojí. Vedle mě, teď mi dává open, teď otevřu motor, no, hezky, otevřel jsem motor, zavřu motor. Aha, to je dobrý, no, tak já probíhám tudyma, kde stojí auto, který ty vidíš, tak jo. já tudyma probíhám a ty, když si dáš, no. Že do něj nasedneš, tak zmizneš normálně. Jo. No. To nevím, jestli teda zmiznu. No, nasedni do auta teďka, nebo, no. Počkej, já zavřu kufr. Jo, tak to si zavřel kufr, dobře, tak to si zmizel taky. Teďko dám drive, jo, teď
Teďko do něj normálně nasednu. A zmizel jsi, ty vole. A mě se chce zase chcát. Tak tohle nefunguje, tak to musím vystoupit. Ups. To vystupování. Hele. Teď vidím auto, jak se znáší ve vzduchu. Teď už dosedlo na zem. Dveře jsou ty vole rozházený, ty vole. Já jsem je teď zavřel a teď zkusím dát ty vole, ty dveře jsou ty vole, ale v prostřed auta je vidím. Já to vidím normálně, já to auto vidím úplně normálně. Ty vole, co se to děje, ty vole? Já ti pošlu obrázek, jo, jak to vidím já. Jasně, push. A nic to nedělá, ty vole. Door is blocked. Čekej, takhle, dám push. Jo, aha, ty musíš mít otevřený dveře, aby se jako odstrkal. No jasně. No a vlastně, když jsem měl otevřený dveře, tak jsem dal push help. No jasně, a normálně si tam to normálně. A zůstal jsem tam zachcíp za to zase. No, to já jsem byl taky, no, předtím, no, to je pravda. No, to je pěkný teda. No, pěkný bordel to dělá, no, jako. Ale auto je tady, to tady je, no. No já už ho vidím taky, ale vidíš, jak ho vidím? Jo, počkej, já se musím podívat teda na takhle. A to se teda objevilo z nenadání, to se pak podívej, když tak na Twitchi, na stream, až to ukončím. Jo. Tak vlastně nebylo. Najednou se jako kdyby sneslo z vršku. Chvilku bylo, já nevím, tak třeba půl metr, metr nad zemí. Pak dosedlo zase zpátky. No. A ty dveře jsou tam takhle naházený vevnitř, ty vole. To je pěkný. No, a mám interakci, tak, že open. Jo, no a já mám jako, že tak jsou jsem, blokovaný. Tak jsem dal odevřít. No. A normálně vidím, že se odevřeli, ale přesně od toho prostředka, jako. Fakt jo? No. Ale tak to máš možná ty chybu nějakou, protože já vidím normálně to auto. Jo, ty. Já jsem teďka odevřel dveře, tak to vypadá takhle. No tak já se jdu ještě jebnout zpátky do menu. Zkus si no menu a zpátky a uvidíš. Já myslím, že to bude v pohodě. Akorát teda asi nepůjde, když ono nesedí na prdeli, ty vole. No ono je tak jako divně, ono je částečně na hlíně, částečně na šutru a ta prdel je taková, mi přijde zanořená do toho svahu. Trošičku. Není, ale podle mě tam už jedou textury v sobě někde, vole, to je prostě. A já tam vidím mezeru, tam normálně prosvítá. Já vím, že jsme jakoby byli, no, ono se tak jako divně svezlo. No. Když se tam snažil otočit, protože on byl v tom svahu, že jo, bylo na šikmo, tak chtěl zajet na ten kámen a najednou se to tak jako divně šmejklo a, jasně. A najednou, vole. Aha. No nic, tak já jdu zjistit, kde jsou kucí. No. A když tak si půjdu dát DayZ-ko, no, tak jako. Jasný, veď. Tak já zavřu dveře tady za tebou, aspoň. Dobra. Tak, a mají k tomu trailerovi. Čau. Ale už ho vidím normálně, to auto. Takže to bylo to je jasný. Schýza. Ty to blbě načetlo jenom. No, dobra. Ale zatím. Tak jo, čau. Ty vole, čau kluci. Tak nakonec se to vyřešilo. Aniž by teda z Denda musel, když přišel, ale nějako záhadně jsem se z toho dostal, protože když jsem se odpojil až do vidlí, tak jsem se připojil a auto už tady nebylo. A pak přiběhl z Denda a říká, já ho tady vidím. tak jsem se relogoval znova, vole. Auto jsem pak viděl, pak ono se objevilo, že jako to vypadalo, když spadá z vršku, jo. Chvilku se zastavilo tak, nevím, metr nad zemí a pak dosedlo. A všechny dveře jsem viděl narvaný v prostředku auta. Jo, mezi sedačkama, kdyby byly naskládaný. No, tak jsem se relognul znova, teď už ho vidím normálně, no. Ale nepovedlo se to z Dendovi vytlačit. I tak. Já mám pomoc. Takže kde vy jste? Já už jsem, nejsem moc daleko. Já jsem tady na militarce, ale můžeš se zkusit vyložit úplně a vytáhat ty věci po jednom. Já se jdu zkusit vyložit.
Ale nedávej si druhé auto, hoď to na zem. No, nechám si to tady na šutru. Tak já mám u sebe hovno, že jo. Tak se mi ty zapomohl, ty vole. Já jsem teď konc uprostřed Z3. Já jsem mentálně na A0. Ale já nevím, ty vole, kde vy jste to zgebli, ty vole. To já se můžu. No, abych maximálně musel vypnout a zapnout stream, aby se uložil a koukal na záznam. Ale já vím, že když jsem takhle skapal, tak ty věci zmizely z té vody strašně rychle. Ale jsou nějaký piraně, ty vole. Když nejsem oblečený, ty vole, tak plavu krásně po vršku. Aniž bych viděl, co je na dně, ty vole. A když jsem naložený, tak se zase plazím pod dně, ty vole. To je. Jak se plave do prdela, abych se ponořil. Každopádně vás tady někde jako... Vy jste asi nebyli daleko od břehu, ne? Zásobník HSM19, to fakt potřebuji. Nevíš, rokete, jak se potápí? O, C-čkem, jo? C-čkem je dive a nahoru. Zorníkem nahoru. Čověče, tak... Jsem u odbočky k militárci. Ne, přestám. Buď to jste jinde, nebo prostě tady nevidím ani hovno. Tohle z vás. To je přesně to, co jsem řešil. Co jsem řešil minule. Že jsem skapal. Že jsem skapal, vole, ale to bylo jako... Tam bylo po kolena vody. Přesto se tam to tělo nezachovalo. Každý mi tvrdil, že hodinu. Kolik jich tady zase bude? Jo, jediný, co jsem tady našel, něčí nějakou pušku. Ale teď se s ní utopím já, ty vole. Carbon Hunter. Počkej. Kurva, můžeš do piči se vynořit, ty vole? Už mám plíce, ty vole, červený. Dobrý. Už jsem se chtěl začít smát. No to by bylo hodně vtipný, ty vole. Tak. Takže jednu pušku jsem našel, tělo tam není. A je to... Carbon Hunter. Cože, ještě jednou? Od té pušky napravo směrem bych byl já. A to ne. Vajte. Jo, jsem cipnul před chvílí. Kurva, ten loot mě fakt se. No, my jsme se udělali. Jo, hele, počkej. Batoh, tady je. Počkej, musím se potopit. Takže ono tělo zmizelo, ale... Já jsem totiž zahodil baťoch. Taking hands. Teď se pokusím vyplavat. A hovno, ty vole, mě to táhne dolů. A možná červený plíce. Ty vole, rudý plíce. Dobrý, jsem venku. Pičo. Prosím tě, batoh, ne, ho, jo, je to backpack. Tak ten je můj, to je ten, co jsem já tam zahodil. Bílej s černým. Černým pruhem, nebo co to má. Jo, je tam mréčko, čutora, šitíčko, sneakerska, bude tvůj, no.
No a jinak teda asi nic jiného. Nic jiného, já se tam zkusím ještě projebat, ale ne, vypadá to, že tady už nic jiného není. A ty bys byl teda rokete napravo od něj, jo? Mhm. Jo, tak tebe tady vidím komplet, ty vole. Tak on rychle, než zmizí byto. Vyskrepuj aspoň. Já už jsem taky kousek, jenom ho byto aspoň. Priorita bude luk. Kill, počkej, nech nepotřebuji kill. No. Já musíš. Search. Mám, jídlo, vodu mám. Teď spíš schájím věci jako baťužek a takovýhle hovadiny. Dobrý, tak on to vyhodil, já se teďka vynořím, co na rychle. Já už jsem u těch baráků. Toto? Řekni Arelce, ať tě sveze. Řekni, kde seš a kam potřebuješ. Když nabízí, dokud může, tak i dává. Ale jdi do prdele. Ale proč mi to nejde equipnout tohle pod vodou? Mám něco v ruce, nebo? Nemám nic v ruce, akorát jo, ale motorkářský boty mi šly equipnout, ty vole. Tak já zkusím, kde máš baťoch, ty vole. Kýho. A tebe už vidím. Pane invertory, to nechci, kurva. Ježiši Kriste, teď jsem se vyděsil, ty vole, tady píše červený velký nadpis, ty vole. Bude to ani na nás. Teď jsem našel to, jo, očištění na zbraň. Ty děláš prdel, ne? A je celkem drahý na prodej. Já to nemám kam dát, jako. A on to tady furt vidím v celku. Equip. Dobře, takže mám na sobě, pistolový pouzdro. Chtěl doplnit, co tam je. Ukradli jste auto. Ponožky. Boxerky. Ty vole, kde je ten batoh skurvený, ty vole. Bulletproof vest, equip. Animal skill. Ty krávo, a jsem v prdeli. Aha. Já to musím rychle vyházet, ty vole. Rychle se vynořit, ty vole, jinak tady skapu. Ty vole, mám takový pocit, že to, že ten posranej, ty vole, to pouzdro na ty šípy. No. Že mě začalo nejvíc táhnout dolů. A to lutíš mě. No, jasně, tebe. U svojí věci. No tak já nevím, kdo tady umřel. Byl tady Hiking? Tady Animal, to pouzdr, to nejímá. Já jsem teďka vzal nějaký bullet. Lutíš jeho. No počkej, tak to byl mohl o hodně dál, než byla puška teda. Mohlo ho to stáhnout třeba. Oh. A takže se začíná banovat. Já mám karku. No, tak jsem tady našel teda bulletproof vest. Tam je Hunter nůž, nějaký 30.06 a 4 M9 magazíny. Plus pouzdro na zbraň. A kde je pistole? Teko. A motorkářský boty. Jo, tak to jsem já. Tak to seš ty. Já už jsem našel svoje věci. Jo. Ty piču, jak jim to táhne ta vesta. No, bacha na to, no, to je ty vole. Dobrý kluk a to vůbec mám. Teď potřebuji dostat ten batě. Tak, teďka já ti zkusím dovybrat tady zbytek, teda. Chlapci, a víte, co já jsem našel? Právě. K98 s bajonetem, nábojema. Jsi měl ještě nějakou jinou zbraň mimo toho Huntera? O, ne.
Huntera a Beretu. Klasickou 92. No, hele, tak... Jsou kalhoty, trenýrky... Batoh jsem ti vzal teda, takže vestu taky. Kalhoty, bunda, to se nezachovalo. On vadí, vadí. Takhle velký, jo, ty píč. Boťoch. To se roj na to šitíčko, ty vole. Tak, tady máš teda ten Animal Skin Quiver. Chceš něco pomoct rakete vyzvednout? To si mám všechno. Jo? I tuhle tu jsem dostal. Schválně, obličuju se ho vidím. No to je jedno, možná stejně dostaneme teď bar. Jsi za to, jo? Za to auto? Ano, co čtu v tom chatu, tak se to řeší asi. Ne zrovna my, ale nějaký dva. Nikdo jiný. O, ona dojde na řadu. Až se někdo ozve, tak jako mají smůlu. Ať si pro něj přijdou. No, ať se klidně odtáhnou, já jim ho klidně i rád dám, ty vole. Říkám, co nechci. Ty král, tak jo, tak tady je bunkr. Takže já jdu do podzemí. Chceš zase umřít, jo? Jo, ale tak ty vole, teď mám 98. No dobrý, já nevím, jak dlouho se ti tady udržej ty věci, jo, jenom jako. Že je nemáme moc jako kam umístit, víš? Když možná pár věcí mi chybí, ještě jednou tam vlezu radši. Bylo třeba najít baťušek tady v tom bordelu. Tak, reflex sight. Guy groove počítač, výborně. Jako k čemu mi to je, ty vole? A za všechno. Až půjdeš někam do radiace, no, ale nevím, jestli... Našel si auto u silnice a je na něm zámek admina. Takže zámek není. Tak jsme v cyklu. Auto je bez zámku. To by se zase byly nervy jednou, ty vole. Aha. Nyní slyším toho šlina, ty vole, s tou bombou. Tam to jsou jenom věci, něco poberu teda. Dobrý, našel jsem si nočko. A radiační tabletky. Ty vole, má ten baťoch plný, to asi do baťohu mě. Jako já ho můžu vzít k sobě, že jo? Já nemám žádný batoh, takže já ho mám kam nasadit. Tak hoď na sebe. Co můžeš hodit na sebe, hoď na sebe teda. Tam všechno plný. A ještě mám jeho kaloty maskáčovi. Jsou prázdné. Jo, no, takže on má všechno plný, ty vole, a já to nemám kam narvat. A tu vestu, obávám se, že když... A jo, můžu jí dát na sebe. Vestu. Taky. Druhý čištění na zbraň. Hezky, ty vole, já nemám baťok, já to nemám kam dát. Já jsem si jistý, že máme něčí kár.
to je jedno, teď konc bych teda šel asi vyřešit nějaký ty sekero a takovýhle kraviny. Mám u sebe 5000, tak bych došel k traderovi. Asi nejjednodušší způsob po cestě to letiště. No, přemýšlím, jestli neudělám očky, no já nemám malé očky, jestli tady dáme dohromady nějakou kamennou sekeru, co potřebujeme. Čutr. A to potřebujeme. Jasně. To bude potřeba špagát, klacek a šutr. Na kladivo. A ta opracovaná čepel, ta se dělá. Se dělá prostě z velkých kamenů dvou. Že než by se zvrátil s něčím to, tak bych tady mohl aspoň rubat stromy, víš? No, no mě nejdu ani lutit ty kameny, co vzýšlo. Jo, to mi jde, akorát mi z toho padají malý, vole, víš. Potřebuju dva velký. Udělal tu čepel. Zkusím doběhnout k traderovi. P5 supresoru, jo, to je krásný. Tak, to bych sam ale byl. Vám mi říkaj, že ty nemají zbrojnici, ty vole. Paráda, fungl nový bojový boty. To je krásný, myslím, ale... Baťužek by nebyl. Nebo aspoň kalhoty. Samej malej šutr, ty vole. Si pak nemusím mít, vole, na velký šutr nějaký to kladivo improvizovaný nebo něco takovýho. Bych to z toho vyjebal. No ale na to kladivo potřebuji jeden velký šutr. Bla. Z čeho mi vypadne velký kamínek? Ale zjistil, že sekáček na maso není úplně marný. To jsem hledal, zbrojnice. Takže já mám military high packing. Tak, jeden velký kámen mám. A to je dobrý, my ban nedostaneme. My nebudeme se hádat, jak odletí z malý. Nechci do vody. To bylo těsný. Mám kej trotl prostě. Tak pánové, jestli to přežiju a dostanu se k vám, tak mám další obrovský baťoch. Myslím. To má 19 zásobník, Deagle. Jestli to přežiješ, tak to vypadá, že budu dědit. Dva samej malej šutr, kurva, chci ještě jeden velkej. Tak, mám tě, hajzle.
ty seš A3, co jsi říkal? 0. A 0. Počkej, A 0? Jo. Jsem momentálně v tom vojenském komplexu. Jo. Máme. To máš taky kurva daleko, ty vole. Kdyby si prošel přes ten most, co je na A 0 do Z 0, ty vole, to máš přes 3/4, ty vole, k nám, ještě potom. No. Ty vole, už zase musíš chcát, ty vole, nebo co, jako? Ale tak zase jsem ozbrojený. No tak pokud máš i čím střílet. Aha. No naštěstí mám, no. Mám karabinu 98. Aha. Tomu něco málo. Protože problém. No, problém můj byl, že jsem vždycky našel někde nějaký kvér i ve městě a náboje ani hovno. Já jsem to teď našel docela dost, takže já tam ještě budu se vrátit. Třeba naparcovat zombíky. Třeba jsem zase full gear už, mě už chybí jen helma. No. Co byl ty šutry, tady crafting. Čepel, Big Stone, Craft. Tak on, předali to, že ta karka, tak ona je úplně čistá, jo. Je 100%. Takže je ještě větší sranda. Uvětším, když na dlouhoválečním bunkru ty vole nenašel. Ale hovno, ty vole. Je to zase velký jako svině. Ty krávo. To je, co se děje? No, myslím, že to bylo na mě. Jo, jsi to neopravím, tak to je blbý. Nevadí, Vaťok mám spravenou vestu. Na vestu bych opravil potřeboval toolbox, ne? Ale nevím. Nejspíš. Tak a teďka potřebuju vycraftit lano. Kde příšerná dálka do prdele. Mám co druhý na to. Co cesty? Nice. Pětrak stripů. Nemáš náhodou v inventáři jedno lano, že? Nemáš. Mm-mm. No nic, to uděláme. Ale často jsem ho našel v tom kanclu tam. Jo. Lano vyrobíš z těch, z pěti malých klacků. To taky no. Z pěti malých klacků? Jo, je to tam. Ty krovo. Pět malých klacků nakombinuješ do toho, do provizorního lana. Oho. Taky trošku překvapko, jako, ale... No, to jo. Taky nový. Tak, teprve jsem tak 100 metrů před letištěm. Tak, mám třetí nočko. Co špatně? Tak jo, tak tohle je trošku dobrá báze, no. Jo, mě tady trošku děsí, že se mi tady někde směje ten šulen s tou bombou a ještě jsem ho nenašel. On si najde tebe, neboj. No, upřímně doufám, že je někde venku nade mnou. Že je někde nade mnou, protože se mi nechce zrovna střílet tady v tom komplexu. No. Plně se ti nedivím, no. Tak, jsem na letišti. Tak, provizované lano, dělej. Tak, lano, laničko. Pojď mi. Potřebuju ty klacky. Kolik potřebuji těch klacků na tu sekeru improvizovanou? Dva velký, dva longy, jeden long.
Místo lana mám ještě tak 10 metrů, jak dál jsem našel. Tak. No dobrý, lana už jsem udělal. Já jsem si rozřezal ponožky, vole. No. Small, small, small. Tady je luk, OK. Ko, začínám teď se mít trošku bobek, protože to furt jde jako níž. Tak teď přemýšlím, jestli jako se spíš nemám vrátit nahoru. Ono se to za chvíli začne spawnovat, s tím počítej. No, právě. To je 100%. To už mám zkoušený moc dobře, ale jsem tam zdechnul několikrát už. Tak jako ono je fakt, že já jsem předtím tady proběh jeden ten vojenský komplex úplně v pohodě. Zde je trader. Tím železným kopí, ale... Ale... Mě říkal, že potřebuju na to, na odemčení těch skříní, tam třeba šroubovák a ten popipinc, ne? Člověče, z Dendorma mi přijde, že je to tak delší, jde cesta 10x. Šroubováky a pak klíče potřebuješ, no? Nebo proč mi to nejde kurva zase vycraftit, ty vole? Přitom jako je to v no skillu, dlouhý klacek mám v ruce. Takže ani tolik ne. A jdu si koupit sekery, ať můžem stát. Já ho musím ty vole asi mít ty vole normálně hozený v inventáři jako na zádech. Taky ne jo. Ty vole, čepel mám. Small stone axe head. Jsem udělal big, ty vole, to bych byl big čurák, vole, no jasně, big, ty vole. Já jsem kretén, ty vole. Takže tady na to potřebuji. Když to zabereš, tak nedostaneš všechno. Rag strip. Jo, jenom, počkej, ragy. Lano. Placek. A big. Teď mám všechno u sebe, aha, takže ona mi jde vykraftit, to jenom já jsem kretén, vole, zmatený. Takže teď dělám velkou sekeru s kamenou. Ale to byla to posledná zbrojnice. 18 za sekeru. To je skoro až dost, ty vole, ne? Ježiš, to si děláš srandu. Tak jsem zamlil ten. Jak to mám to? odemknout. Nebo jak to funguje? Musíš mít přímo lockpick a šroubovák. No to mám, no. A vyběhlo na mě to okýnko s tím páčením, ale... No, tak ty musíš vole. Myší naklánět jakoby podle toho a mačkat F-ko. Nebo držet F-ko. Je to jakoby u Skyrimu, akorát s F-kem a s tím, že ty nakláníš na jednu stranu nebo na druhou a podle toho se víc naklání ten pak klíč, až se to odemkne. Jo, takže já jdu hledat pak klíče. Že ten první jsem zlomil. Tak, mám sekeru a toolbox. A když je u toho ta červená ruka s tím vykřičníkem? To je, že nemáš jakoby ochranu ruku a že můžeš dostat i elektrický šok, kdyby to bylo zapnutý. Jo, tak, výborně, našel jsem si krabičku poupit pinc. Tak jdem. No, to musíš rozbalit a pak překraftit na poklíč. Ale pěkně, jasně, jo. Tak, doufám, že Zdenda tady běžel už domů. To by mohlo času cestu. Já se vracím ze sekeru a tím boxem. No kde máme Josefa, ty vole? Byl tady, tankoval a pak zmizel. A nevím, jestli říkal, že ještě přijde, nebo ne. Jo, poslední pokus, no. Takže je tady ten dá. Jdu ti na pomoc, jdu ti na pomoc. Odemčeno.
A co jsme tam našli? On furt běží. To si děláš. Váč verou, to líp potáhnem. No, serom, a to jdu pryč. Ani jsem nevěřil tomu, že se trefím na poprvý teda. Mám to na hraní. Rokete, my budeme potřebovat při tom kraftění klády, nebo většinou prkna? Zase klády ze začátku, asi až když se to vylepšilo. Jasný. Co to říká? O? To on je tady víc? Jsme všichni přišli podívat, ne? Uvítací výbor. No. Že on jde trošku špatným směrem než já. On to bude po silnici a po dovody. Ale to nevadí, umírám hlady i jízdy. Bylo 6. Počkej, ta puška je teda venku, tu jsme vyhrabali, jo? Jo. Jo, karbon, jo, to mám u sebe na zádech. Jestli mám brát právě munici nebo ne. Teď mi došlo ty vole v tom autě byla i ta mina. No to v tom nějakým tom předchozím, ne? Jo, to ještě než jste přišli. Jo. Krát, nerychlej. Jirák na konzervy, ten se ho mají hodit. Co mám já hovat, ne? Teda co on má, já ne? Takže já jsem jako dost naložený. A možná, že mám furt všechny věci úplně promočený. Tak to každopádně já mám. Baťoch stopro mám na dur. Rokovnice. A ten letěl kamzík, teď jsem byl před ním a už je zase někde, už ho nevidím. Za chvilku proletí okolo tebe. A zase nemám v tom, že já to jedu. Pláštěnka. Má tady zase admin ten velkou obchod jako minule, nebo? Neviděl jsem ho tam. Nebo jako nejel jsem tam, ale na mapě není nic. Aha. Jako pláštěnku mi je tam akorát horko. Můžu udělat radost. Tak já ti vemu to mířidlo na to. Na luk. Tak to je. Nice. Teď jsem měl 100% stamina, už mám 20. Chceš vidět mě? Já mám velký baťoch, teď momentálně plný narvaný střeliva.
zbraněma. Už jsem daleko. S druhým velkým baťohem. A jaký žrádlo, tři nočka, tlumiče na MP5 a na M1. Glocka. Ty hadry. Mě by jako zajímalo, jestli Ikar bude stavět na tom samém místě, protože tady to má úplně luxusní spot. A není možnost se tady utopit, i kdyby si spadl z lodě, protože tady měl čina úplně pozvolen. No, nekřič, jako. No, tady normálně potom chodíš. A hlavně mi neříkej, že jsem tady vykácel ten cíp, ty vole, a že půjdeme stavět jinam. Jo, takhle, ne, jenom jako, že tak spíš no, tak jako. No, tak jako... Ale má to tady luxus. Já bych se nebránil, že jo, ale... Že tady vím, že to dělalo, že jo, problémy s těma kamenama občas. Jo. A... Já mám jako... zkusit napsat. No, ne, myslíš, že by nešel postavit ten most z toho ostrůvku? Pomocí těch foundationů? Určitě to půjde tím stylem, že jsme tři a každý z nás může založit jednu vlajku, která má obrovský dosah. A nebo to prostě postavit od toho ostrůvku a druhej jakoby od pevně. Já bych se nejradši dostal na ten ostrov, no, to je úplně dokonalé. Ale pěšky tam plavat nechci, protože tady jsou žraloci. No. Kdybych neposral to auto, tak už teď konc máme let. Protože jako zrovinka tady někde, to by mělo být nejužší místo. No jako co jsem koukal, tak si všichni pláž mimo... rovnou, jako bysme se tím mostem no, zastali. Co jsem koukal, tak za prvý jsou tady novinka podlahy, to tady nebylo. Tak chvilku vydrž se kluci, já si tady mohl vynkat. Jsem moc daleko nedošel teda. Mezdra foundation mají dlouhý no. No, já jdu přes tři pole na bejsku. Twig floor, triangle floor. Potřebujeme vlajku, aby jsme mohli stavět. To je to nový. Oh, to vlajku. Je to, ale nejhorší je, že jak jsem chcítnul, tak jsem strašně daleko. Tě. Ty vole, přijdem, že ty foundationy, ty vole, jsou fakt maličký, ty vole, oproti tomu, jak byly. Veď. Ale takhle ty nohy mají hrozně vysoké, nebo dlouhé. No jasný, ale jako furt mi to hází červený, no, takže to znamená co, ty vole, že nemám vlajku, no, takže... klikni a napíše ti to, že chce vlajku. Když dáš jako je krav. Unable to play snowflak. No. Bych nesměl být úplně narvaný. Ráda. Dělal srandu, hej, on mě úplně předbíhá, ty vole. Nebude chlapče mít, to je úplně jedno, ale... Ostrov by byl živužen.
A tak víš co, můžem blbnout, až budeme mít nějaký zázemí, kam, kam dát věci, tak pak můžem blbnout s ostrovem. Ano, co to to? To je nějaký bedny aspoň. Škoda, že jsem nevybral ty hadry z té vody. To jsem mohla roztrhnout. A jdu až na Z2. Už něco málo jsem vytáhl. No, jaký hadry to ještě všichni. Jeden. No dobře, co potřebujeme na vlajku? Přište od dvě auta, ne? 10 hadrů, 10 skrypů. Jedno buglo, jsme se ho snažili zachránit, tak jsem se s kolegem utopil. To blbý je, že já mám sice na sobě kopec věcí, ale místo nemám žádný, vole. Dokonce ani nemám místo, abych mohl někam dát tu sekeru posranou, ty vole. Chce se mi ji tady nechávat ležet. Já slyším, pro mě to ještě mluví kluci přes to, takže slyším tak půl na půl. Takže to řekni rovnou, že slyšíš piču, no. Tak... No. Takže už bude to stejně na každý oko potkám, ne? Jsem rád, že aspoň nemusím jít sám, no. Jo, asi připadám jak Wehrmachták, ty vole. K98 s bajonetem v ruce a plný polní běžíme. Tak jdem se podívat do Solníček, jo? To zavěje zombíky a nazbírat skra. Město na to má. A, ještě. A jo, čego? Chleba neschovám. Chcete někdo harmoniku? Táhnu svou harmoniku. Já rád harmoniku. No, jestli pak má význam ji nechávat, nebo... Ale jeden skrep mám. A vašeho se ti nebo mám vzít? Vašel se mi. No chleba. A kdy mám jste to nočko? No a tím jsme skončili, vole. Autě jsou skrepu, v autě jsem teďka tady ještě vyhodil jeden. V sebe mám asi pět. Ale až půjdeš dolů, tak sbírej z těch aut, já to vyhazuju ven, protože já už nemám kam dát, vole, takže já to akorát vyházím a... Tady jsou jenom patry špinem. Ale... Krep, křebiky. On to už tady někdo byl, ty vole, mocně jako. No, jasný. Ale tady je jeden skrep, autobaterka, rak. Ne, ale radši zombíka, abych to nic dal hadrem. Beru hadra. Tady je další skrop. Jsou hadry. Zřezat. Já už jsem na mostě. Paráda. Aha. No a pak už jenom... Kolik? Tři pole? Aha. Já vlastně na tom na mostě. No, já jsem trpěl na mostě. Z A0 na Z0. Aha. To je PvPčko. Tak ty jsi dobrý jantár, hej.
Lepící páska tady v kanclu. O, to bude dobrý. Stínový 3, 4, 6, 7, 8 kousků mám a druh. Ještě dva. Jako myslíš ragy, jo? Mhm. Tady může být tak v sebe jeden, dva. Dobrý, jenom z toho tvojku. Vole. A zase mi to nebude střílet, tyvo, co to je. Au, ty vole. Kolikátku mám zase, ty vole, krvácení. Kaž, to je jednička, dobrý. Ale má náboje a love. K love dávám na svoji hromádku. Se někam umístíme. Ale tady je empty bag, co to je, ty vole, rabra. Hele, tady jsou dva skrepy. Zajímavý. Už jsem si párkrát prásknul z karabiny. Jsem skrepl. Tady jsou šrouby. Toolbox plnej, nice. No, to je krásný. Hele, tady je zásobník na 1911. Jaký tady zásobník? Zombíkem s jednou botou zbůvám. Můžeme asi jít stavit vlajku. Takže nemám sirky. Tak co, máme dost na vlajku? Myslím si, že jo. Já to měl takhle buildingík. Lenka. Jo, svítíme craft, mám na to. Jo. Můžeme jít. Dobře, dobře. Tam kouknu, co ještě tady v té ubikaci. No, nic tam ještě předběhnu. Někde hřebiky, ty vole, šrouby ty můžu grupovat, ale hřebiky vidím, že nevidím, že by tady byly někde v táři. A já už jsem byl tak zoufalé situaci, že jsem si musel nasadit ten kolegův kýbl na hlavu. Tak použiju dalekohled.
Může normálně do ruky a zamířit pravým. Pokud ho nepoje, tak zmáčkni Bčko a zamířit pravým, myslím. Tak jdu moc pod tu vlajku. Lockpick, vole. Co já tady zgrupuju? Grupuju s kolegou penízky. Budeme mít 1100 spolu, jo. A já budu mít místo na lockpick, co jsem našel, jeden. To jsem. Ukaž mi to. Holographic site, vole, ale má jenom 6%, ten je prdelý. Tak, máme hotovou holiku. Ty jo, našel jsem absint. Ne. No ne, nebudu to chlastat, vole. Podá, ty, vole. Ne, to je spíš lepší na to, na infekci, na vyčištění rány. To se to nacucený jak... Fuck, ale... Metal core. No, co, dost velká area. Tak, jsem na druhé straně mostu. Překvapivě naživu. A teď jsem malem spadl ze skály, dobrý. Pěkně podal pobřeží. Až k samému konci. Končím ono vytvořit, když mi napišlo. No jako. Já si nejsem jistý, jestli bych to nestavil spíš tady od začátku. Jo, to jo. Nebo od prostředka toho, vole, od prostředka. Ten vyšší bol zas. Ať se zase nedostaneme do stavu, že to budeme rozebírat, že už nám to nepůjde snapnout, no. Ale ta hluboká voda je tady docela děsivá, ty vole, to jako, se zahučíme, ty vole, tak se utopím. Ne, rozřezat, ne. Už mi nejde jíst do prdel. A musím vzít vážně do ruky. Masku? Máš buď masku. Jo, ty vole, já mám na hravě ten tvůj kýbl, ty vole. To asi zahodí. No už to nechci je vidět. A nebo zkusím skočit za Zdendou a zeptat se, jestli už Ikar má někde postaveno. Nebo jestli netuší, co má v plánu. A že bychom se odjebali tam na tu plášnou. A chvilku. A Zdenda je mutnutý, ten dělá večeři. Bo ještě koukám teď na té mapě Z2. Jakoby teď, jak stojíme, tak nad náma ten výběžek takový. Tam bude určitě písek podle toho, jak je to takový. Hele, a co je to červená přerušovaná čára? Kole. Koleje, aha. Máš škoda, že to jde snapovat jenom jakoby k tomu, až když to je hotový. A půlnoc. Půlnoc. Eurostat. To je akorát na rychlý cigáru na kafe. No. Ahoj, taky jsem skočit. Jdu na to, jdu taky hulit. Jdu na Tugo, na balkon, na kafe, mě to chvíli potrvá. Jasné, jsem tu, letím.
Ale to znovu skáčou ty zombici.
Tak, vykouřeno. Hele, Zdendo, čau. Nevíš, Ikar už někde staví, nebo? Nestaví. Je na tom samém místě, co byl, ale nestaví ještě. Jo. A právě jsme přemýšleli, že bychom to švihli tam, kde to měl on, víš, tak aby jsme mu to tam nezabrali. Jo, on tam je. On tam je, dobře. Tak jo. Tak jo. Tak co auto, už jste vyprostili? Ne, to nejde. Nejde, jo? Ne. Aha. Je po něm. Tak to je blbé teda. To no. Takže ono je tam prořád, jo? Jakoby zaškubnutý. Nebo bouchoval. Ne, už zmizelo, respektive já ho nevidím, tak já nevím, jestli. Jasně, no. Třeba zase náhodou, to není jenom můj problém, ale myslím, že ne. Myslím, že šlo do hajzlu. Jasně, no. To je prostě skandál. Smolička, no. Nic neuděláš. Dobra, tak jo, tak hele, zatím čus. Ale čau. Jsi nám zapomněl ten rokeťák. Nevím. To už mi prostě bylo furt horko, protože jsem měl sobě ještě svetr. Jo, to jsme se taky takhle jako přehřívali minule. Teplota stoupla na 42. Tak jako ze sebe všechno sundat, ty vole. Co na tom? 17 kg tuku, 30 kg svalů. No, docela pohodička. No. Proto dobrá, 36. A mám velkou hodnotu CO2, tyjo. Mám jak moc oxidů. Jsem se trošku schladil, mám severity, dobrý. Žízeň, boost of energy. No, já jsem spadl z té skály. Má ještě bolesti. Tak. A ještě kousek jsem Z0, ta Z1. Ten auto na mě ty docela sere, ten tady chybí. No mě to včera dělalo kraviny, že prostě jsem běžel, pak jsem to pustil a on běžel dál. Tak jsem se jako vyděsil, že tady nějaký autoran je. Akorát jsem nikdy nepřišel na to, jak ho nahodit zpátky. No. Moje horko, nemůže být horko, je blbost, ty vole.
mám velký tep. Hodně blbý. Krásný tlak, no. 186,92. Jo, já zase vidím auto, a když si odevřu inventář, tak ho tady vidím, ale když se koukám na místo, kde by mělo být, tak tady není, ale jo. Vidím akorát interakci. Ne, nevidím ani interakci. To je divný, ty vole, co to dělá, kurva. To je, kurva, tady nějaký dům. Já se zkusím ještě hodit do menu jednou. Kurva, jsem to vylez. I bagry tady bývá. Ale kdyby ty našel to auto, a ty vole bych se hned dopravil. Nic není, to nebo aspoň loď. Ani nevím, jestli Rakeťák koukal na to, na ceny u tradera, kolik stojí loď. 18 tisíc. Ty krávo, tak to je ještě dražší než bývala. Tak auto stojí to je na stejném místě, jak bylo. Door is blocked. Nemůžu otevřít dveře u řidiče. Ono jde nasednout jakoby od spolujezdce a přepnout se na řidič. No pak takový jediný řešení. Čím startuju? Cíkl jsem ani nestíkl, jsem tu. Jo. Tak si ho dám teď. Udělal jsem si utopencíky. Zombie pořádce. Snažil jsem to na dizetku, nesnažím to tady. No já jsem se právě, že na tenhle to naučil, tak jsem vždycky to obíhal po pláních a teďkon spotkávám na pláních toho víc než předtím. Ty krávo. Mě zvědavě na utopence. Se pěkně měsíc spálili v ledničce. Ale řadíš normálně u auta kvéčkem ečkem, ne? Ne, to řadí samo. Řadíš když samo, to dosáhne určitý rychlosti, tak to zařadí. Jo, takhle. Automatika, jasně. Právě jsem chtěl spál tečku. Ty vole, to prostě to auto je prostě tou prdelí v textuře. Dětice čůrat. Já mám 5% jídla dohle. Ale momentálně bolí hlava, ruka a... Najměl zkusit ten foundation postavit pod to auto. Ty vole, vidíš to? To je možná dobrý nápad. To vyzkoušíme, pojď sem s tím. Jestli sem došáhne vlajka, že jo? Jo, ale to má dosah jako prase. Vyzkoušej to postavit jakoby někde pod těma zadníma kolama, jestli ti to půjde. Ale podle mě to bude kolidovat, to je prostě... No ty tady jsou úplně všude, ale... Ale nemám šanci ani obejít.
tom, tak si ty musel si prostřílet, jak to vypadá. Nějaký debilní tažní lávě fungovalo tady. No. Hle, a cuká se to auto tak, že už by jako chtělo, ty vole, ale prdele jak přibitá, ty vole. Prostě nevíš, otevřu tyhle dveře, neodpálí tě to. Nevím, asi ne, nevím. Jsou zablokovány. Prý. No právě nejde, no. To já jsem tam musel lézt už z druhé strany, protože tady z týhle to nešlo. Takže já na tebe zkusím hodit s toho skládama. A když mi to píše, že mám být opatrný, že jsem zraněný, jo. Dobrý vědět. No, zaběhnu si tady do městečka. Mohu najít auto. Já jsem tě zablokoval, že už něco unešel. Ne, ono to ani předtím nešlo jako couvat, to jako... Ale... Že i když držím tu zpátečku, tak prostě tam je 0 km jakoby v hodině, víš, jakože to je... Jako... Hovno otáčky. No máš za kolem vpala. Já jsi říkal, že máš tu... Je ta loď schovaná z 0 nebo? Co jsi to říkal? My, se 2.
ZD2. On to až na druhé straně. Takový udrý drák je ten zelený kruh. A to je hovno. Jdu tam bliku. Ty asi děláš prdel ty další militárky. To si tam budem podívat. Ale to je prostě. To je marný. Tady kdyby se ti to povedlo hodit ty vole pod tohleto kolo na straně řidiče, že to, to mi přijde, že je takový jakože ve vzduchu. To ty se na mě někde směje. Za ten skladiště nebo věznice nebo co to je bylo? Tak co tě je? Proč mě vlede? Nemůžu blízna, víš? To možný. Já stojíš trochu bokem. Jsem smát. Našel zase zlatou 19. Vole, on je pode mnou. Já to nesu. Cáka, jestli je po něm zbyl. Tohle je pruser. Tohle je velký pruser. Co pak? A ty jsem nasral moc zombíku. Tady barák, ať můžu skočit do okna. Sepnato. Dobrý, že je.
bow stabilizátor. Jo, takže už nesu stabilizátor na luk. Krásně, chlapci si to vyhazili do povětří. Paráda. Mám obavu, že to nefunguje jako u DayZka. Prokončí jedno, jo. Vlády a klacky to chce. Všechno to dřevo, kurva, co jsem tady nasekal, se despavnulo. A piči. No, já jsem si dal tu sekeru. Placky dlouhý, krátký, nebo to je jedno? Myslíš, že je dlouhý? Už to nejde, do... Krásu,
C2, ty vole, asi vykrvácím. To je prdeli. Prken, 28 kusů lana. Pěkná. Potřebuje. Tak to je dobře, tak dovolí ty monty, vole. 32. No. Skoro žádný ragy, ty vole. Chyba, že ta skříň bude lepší asi. No tak... Ale jednou uděláme všechno. Tak máme místo. Jsem života a krásný. Tak, vyčistit. Vázat. Rozdrbá ty ponožky, ty vole. Z nejhoršího jsem venku. Ale pátu, že se asi chvíli zdržím. Aha. Mám tady chybí, ty vole, jeden, ježišmarja, desítka provazů, hřebíky tady jsou, tady nejsou hřebíky a tady nám chybí tři šrouby nebo tři hřebíky. Já jsem zapomněl, že ten blbej Glock je na 45, ty vole. Oho.
Nějaký skrep to chce taky, nebo ne? A prosím tě... Něco nám tam chybělo. Tři skrepy, ne, počkej. Ne, skrepy tady jsou, potřebujeme hřebíky nebo šrouby. Tady jsou taky skrepy a tady skrepy nejsou potřeba, tady nám chybí buď lana nebo ty dráty, čítička, špůlky, něco prostě potřebujeme doplnit. A někdo nechal zbroj. Co? A někdo nechal zbroj. Jo. Naštěstí já jsem to nebyl teda. To je šipka naší. Tak ani nám čím střílí. Jo, a my už se zavírají oči, ty vole. Assault backpack. Vkýtu mohli uspíšit to. Já jsem takovou znašel. Počkej, mám dva kamo hiking backpack. A druhý policejní. Takže tři dohromady. No, tak to má pevním ten. Ano, teda nemám ho kam dát, no, to je takový. Takový jdete. No, se řepíky. Pět, 11 posledních nábojů. Někdy jsem potratil bajonet. Nevím, malo kde. No vlastně, když mám ten, když mám baťoch v inventáři, tak v něm taky vlastně něco může být, ne? Ale to nevím, jestli to nakládá i do něj. Můžeš ho jakoby naložit a vzít si do ruky, určitě. Ne, taky prázdný. No ale, mám... Nebo svůj, jakoby, co máš plnej, si dej do ruky a dej si na záda prázdné. A teď přenešle, mám tady Woodlandovej. A nebo ten policejní. Tak si řekněte, jaký chcete. Policejní je modrý takovej. Tak jedno srdce druhého. To nevím, jestli to. Jestli to tak hledáme. Je jeden prázdný, tak jo. Ale už Polský, mám... Postal jsem skříň a vymizela. Už mi ho nedá do toho. Zmizela skříň, já ji vidím, hele. Už, jaký ní. No, nebudeme mít zámečky. Já jsem zatím našel jenom jeden malý padlock. Já mám čtyři, tak bude zámek, no. Dávej. Je to ve skříně nebo na zem. No, ale možná, že to hodím radši do té skříně. Bude jistější. Tady hodím kolegovi vestu. Tohle tomu tam hodím. Ještě.
Učeno. Zbytečně těžké je. Prkali. Tak snad už nemám ten backpack. Tady, kde jsem zahodil, co bys tam. Tady je ta tvoje sekera na zemi. Wickstone Axe. Já se chcát, ty vole. To já to asi pro dnešek zapíchnu, nebo tady zgebnu. Už mě to tady láme, ty vole. Cože to máš? Zbraň. A našel jsem tu tvoji sekeru. Oninu skříně. Jo, tu tam jsem měl na tom šutru položenou, tam na tom vedlejším. To vím, tam jsem chodil se krmit melounem, víš, tak. Ten z Denda, to jsem vlastně nebyl už pak, ne? Cože ještě jednou? Ty jsi pak zatím z Denda už nebyl. Byl. A říkal, že Ikar už je na místě svým. Ještě prej nestaví, ale už se tam dostal, takže bude prej stavět tam, kde byl. A. Že smůlička. No tak já se ještě můžu kouknout někam. A tak jako víš co, máme tady tohle, tak musíme to tady nějak udělat, jak jsme to měli.
No, hurá. Já jsem dobrý debil. Tak to jsem posral. No nic len. O, teď mi jde už všechno hromadu práce. No, otevřeš dveře, ty čtyři mrtví zombici, ty vole. A jeden velký červený flek. Já jsem zase v podzemním komplexu. Tak pojď. Ten sekáček na maso, to bylo, to je věc. To normálně smekám. Nám bude do Mousera. Pak se pak to tak. Zásobník do Gluka, no paráda, konečně. Jestli už u toho spíš, tak se koukej odlognout. Kdo? On? Už je u toho usnul.
Pozdravím ho naplno zatím, jak je to. Skuby! A v které zacpi si teď konc, jo, sundej si sluchátka, já ho zbudím. Uh-huh. Chci zůru? Jo, oh, decentně. Tak se odlogni, fofra. Jo. Pak si zase zbydá. Dobrý, tak já jdu. Mimo, až kdyby náhodou se stavilo, tak ať... Já přemýšlím, že se ještě podívám trošku na písečnou tamhle na druhou stranu. Jo. No, uvidíme, počkám, až doběhne, teď si upalit fůčo. Mhm. Vyexnul jsem kafe, onakou energii zase. A já jsem našel na šlapnu minulou. Tak hlavně na ně šlo s ním. Trčil jsem si do kalhot pro jistotu. Aha.